Bazar? No, jeďte, to jsme magozí, po bazarce magozí. No, jo. Bude panáčkovat, veď, po bazarce. Panáčkuj, zlatítko. Hele. No, vem si jenom. Cicorinka, vem si. No, jeďte, Malio. Přišla by čičorka na bazálku ven? Jdi pryč. Pojď sem, cicorka. No, ona ven nepůjde sama. A ty ji neštípej do zadku, mrcho. Ježiš, mě se to tady hemží, já se v tom nevyznám. Cicorinka, pojď ven, neboj se. Já ti nic neudělám. Krištof se tady vozí. Když je si muset vyndat. No, tak pojď takhle hezky. No, Krištof, zalez už neštveš. Cicorka, mrkni, co mám. Pojď na ruku. No, pojď na ruku. Ježiš, ty seš blbej ptáček. Jeď, ty seš blbej ptáček. Pojď na ruku. No, pojď na ruku. Jeďte, Malia. Já ti to vezmu. Pojď na ruku. Na ruce dostaneš. No, pojď. No, takhle jsme hodný holky a můžeš si vybrat i. Chceš prosíčko nebo bazalku? Ty jsi na prosíčko, viď? Čičorka je krásná holka, jo. Krásná holka. Krištůfek chce taky. Krištof zálí? Chceš taky, jo. Pojď nahoru. Nebo ven. Tak s tím hejbej taky. No, jedit Malia, ty chceš... No teda. Ulítl nám zelenej. Krištof, pojď. Pojď sem.